Ahoj. Mám tady na ukázku kolečkový brusle od Powerslide na modelu, jako modelovou řadu roku 2017. Jsou to brusle modelové řady Swell, označení Tangerine 110 na 110 osazený. Tyhle ty brusle vycházejí, obecně řada Swell vychází z nový boty, kterou Powerslide vyrábí snad od roku 2016, myslím teď, že začali možná 2015. Co tahle řada přináší? Je to botom, má velice pevnou bodku vlastně až po kotník. Trošku nevýhoda, ta bodka je poměrně úzká. Je dobrý tyhle brusle dobře vyzkoušet, komu padnou, ten má pak výbornou oporu, kdo má ale nějaký širší kotník nebo nějaký nestandardní tvar kotníku, hodně nějaký jako ten kotník hodně větej do strany a podobně, tomu tyhle brusle úplně nemusí sednout. Ale komu opravdu sednou, kdo ten kotník má v pohodě, nemá příliš široký kotník, tak parádní opora vůbec obecně od téhle boty a u celý té modelové řady Swell. Tady ty bodky vlastně v té žluté barvě, jak už jsem říkal, jsou na 110, jsou tam kola Infinity, kdo trošku Powerslide sleduje, ví, že ty kola Infinity osazuje na hodně bruslí. Jsou to kolečka s výborným poměrem cena výkon, vydržej, jedou, není to žádná špička, ale velice dobrý střed, spíš vyšší střed. Ložiska tam dal výrobce tí novou modelovou řadu Wicked a Back 9 Free Spiny, to znamená poměrně slušný kola, snad budou dobře fungovat, respektive ty ložiska. Osazený ještě rámen teda hliníkovým na montážní rozměr 165. U Powerslide je poměrně běžný, že můžete vlastně rámy vyměňovat. Tady je tomu taky tak, i když ta rozteč 165 už je taková, která se dělá spíš míň, takže na to těch rámů nesežene tolik, ale dá se. Botička klasická, zavazovací na kaničky. Suchý zip, spíš taková pojistka, nahoře přeska. Co je výhoda, ty tkaničky nejsou jenom tady v té spodní části, jako to někdy bývá, jdou tady vlastně až o očko nahoru. Tady je vlastně to poslední, jo, tady je poslední očko, kam ty brusle můžete zavázat, ale to je naprosto dostatečný, tu tkaničku krásně tu botu stáhnete. Jak už jsem říkal, tyhle ty boty, ta modelová řada Swell opravdu nabízí parádní uchycení té nohy, pevný uchycení, takže kdo má rád jako tvrdší brusle, který dobře drží nohu, dobře vedou, tak tady to nabízejí. Kdo má rád měkší brusle, asi skočí do jiné značky nebo do jiné modelové řady, ale na to dobré vedení a upevnění té nohy, tak tohle je parádní. Nahoře teda ještě přeska, co je drobná výhoda, ale výhoda. Je tady očko vlastně na jazyk, takže ta přeska vám zároveň zajišťuje, že při bruslení se ten jazyk nebude takhle spát dolů, ale zůstane pěkně vytažený nahoře tam, kde má být. Botička bodky je poměrně hodně vycpaná. To znamená, i když je ta bodka úzká, máte ji hodně napevno, neměli by někde tlačit kolem kotníku a podobně. Vložka v bodce je, řekl bych, standardní. Nic super, nic špatného, kdo trošku bruslí, asi si tam dá vložku tvarovanou, buď podle tvaru nohy, nebo si koupí anatomickou, ale spousta lidí odbruslí v těchto vložkách úplně bez problému. Takže brusličky Swell 110, Atomic Tangerine nám teda udává jenom tu barvu, takhle žlutoučkou, a dělají se pak ještě v dalších barvách, ty si zase ukážeme v dalším videu.